Kralupský Sokol nabízí možnost zdravého pohybu cvičencům různého věku, dětem a mládeži, ženám či mužům. Společně s rodiči cvičí v Sokole děti už od 2 let věku. Tato cvičení jsou prováděna zábavnou formou. Děti i rodiče si při nich užijí spoustu zábavy. Cvičitelky si vymýšlejí a své pomocí vyrábějí různé náčiní, aby dětem cvičení zpestřili. Děti od 3 do 5 let mohou cvičit také taneční přípravu s Martinou Proseckou, a to v zrcadlovém sále každé pondělí od 16 do 17 hodin. Pak následuje hodinka tance pro starší děti. Nejmladší žáci z 1. a 2. tříd cvičí pod vedením Petry Zemanové vždy v úterý od 17 hodin. Pak jsou tu skupiny mladších žákyň od 3. do 5. třídy a starších žákyň od 6. do 9. třídy, které cvičí pod vedením Míly Pokorné. Kroužek atletiky pro chlapce i děvčata od 10 let vedou Roman Kosík a František Hofman. V tělocvičně Kralupského Sokola se cvičí i aerobik. Například v pátek od 15 do 17 vede Petra Klozová skupinu dětí. Ve středu cvičí aerobik Petra Kadlecová. Hlavně využíváme nářadí, co tady máme v tělocvičně, pomůcky, spoustu pomůcek jsme si vyrobili sami, panáka na házení, udělali jsme si domečky, koše na házení. Používáme také velké míče, gimbaly, to mají děti hrozně rádi. Na tom cvičí samozřejmě se svými rodiči, protože sami by to ještě nezvládli. Jinak kužele, pokud chodíme ven, tak si vedou sebou kola, 3 kolky, využíváme i hřiště na ježdění. Od kolika let mohou děti s rodiči začít cvičit? Mohou chodit od 2 let. Až do 4 let cvičí s rodiči, potom od 4 do 6 let cvičí už sami jako předškolní děti bez rodičů. Mohou sem přijít cvičit také dospělé ženy nebo muži? Samozřejmě, takže pro ženy ty cvičí na velkých míčích, na gimbalech, cvičí rehabilitační cvičení, máme tady orientální tanečky, s Kralupským bazénem jsme domluvení a na akvaerobik můžou chodit, no a muži ty mají košíkovou a sálovou kopanou a ping-pong. Ženy mohou využít například zdravotní cvičení každou středu od 19 hodin, gimbaly od 20 hodin nebo jógu ve čtvrtek od 6 hodin večer. Stále větší oblibu si získávají také lekce břišních tanců. V úterý od 17.30 vede začátečnice Pavla Javůrková a po nich tančí s pokročilými tanečnicemi Martina Jeleňáková. Muži se v tělocvičně Sokola schází několikrát týdně, aby si zahráli sálovou kopanou, stolní tenis nebo košíkovou. Kralupský Sokol má v současné době 28 cvičitelek a cvičitelů, kteří se starají o to, aby své cvičence udrželi v dobré kondici. Vždyť úsloví ve zdravém těle zdravý duch platí stále. Tak neleňte a vyberte si z nabídky cvičení, které by vám vyhovovalo. Přesný rozpis naleznete na vývěskách Sokola nebo na internetových stránkách www.sokol.kralupy.cz.